Dámy a pánové, přeju vám všem krásnou neděli. Dneska máme 17.11. Pojďme se znova společně podívat na novej shop. Takhle na ráno mám pro vás připravený short ohledně toho, jak dneska můžete získat free FNCS Drake skin, takové rychle shrnutí short, a pak dáme stream z turnaje. Dva rychlý dotazy od vás. První, je možné, že by se mohli vrátit Balenciaga skiny? Musí stejně dostat v nějakým updateu nějaký update, asi ty do shopu, aby se mohli vrátit, ale snad jo, jestli nejsou aktuálně stále na tom blacklistu. Druhý dotaz od Adamsona na to, kdy bude v shopu Godzilla emote. Neví se, je aktuálně v souboru hry. Novej velký update by měl být asi buď ve čtvrtek nebo ve středu, takže možná do té doby. A víme ohledně Porsche auta, že má být v shopu 20. Protože myslím, že dneska content creatoři my ho máme dostat od Epiku, bude stát 2000, když tak 800 V-Bucksů, takže by to by mělo být v shopu 20. Pojďme na dnešní shop. Druhý festival skin v shopu. Lady Gaga, kdo byla třetí? Billie Eilish, že? Takže možná do konce roku nebo začátkem příštího roku dostaneme tu zelenou Billie Eilish do shopu, no. Lego varianta, batoh. Instrument. Kolik to stojí? 2000? Jo, 2K. Festival pass stál 1400, ne? A byl tam i tady ten emote, myslím. A jam track, no. Tak, pojďme dál. Tohle je jasný, to je stejný. Emoty jsou stejný. Dokdy jsou? Ještě dneska, že? Jo. Takže zítra už nebudou. Eminem. Snoop Dogg. Želvy Ninja. Novej Icon Series emote, Coffin, tak to mě teď nenapadá z tady toho pohledu, co by mohlo být. Fuha, nevím z hlavy, kdo to je, ale berem. Zajímavý pohyb toho emotu. Ta jinxka k tomu. Pojďme dál, Flat Foot. Waypoint je zpátky. Pickax. Midas, to je stejný. Máme zpátky Fate. Pickax. Sunflower. Outcast, ta bude, nebo byla v Locker Bundle? Ta byla v Locker Bundle. Tohle je stejný, to je stejný. Auto, Tesla. Tohle je stejný, jam tracky jsou stejný. A jo, dámy a pánové, tohle je dnešní shop, díky moc, že budete cokoliv pořizovat ze shopu na Satspaju 4 a zítra se uvidíme u dalšího shop videa. Zatím ahoj.